bychom vás pozvali na naše vánoční mega show, které se uskuteční v prosinci 2019 v Praze a v Brně. Budou to naše zatím největší koncerty. Těšit se můžete na staré písničky, ale i na úplně nové. Bude to opravdu velkolepé, hromada světel, efektů a hlavně tam budete vy, naši nejlepší fanoušci, kteří jsou zárukou té nejlepší atmosféry. A kdy se tyto mega show uskuteční? Právě teď probíhá šňůra koncertů po menších městech, o které jste si hodně psali. Máme za sebou super show v Katovech a v Táboře. A čeká nás Ústí nad Labem, Pardubice, Kutná Hora, Opava, Jablonec nad Nisou a Znojmo. A potom přijde velké finále tohoto roku, který byl plný super koncertů. 8.12. se uskuteční vánoční mega show, která bude v Zoner Bobby Hall v Brně. A 14.12. se na vás budeme těšit v Paláci Lucerna v Praze. Slibujeme vám, že na tyhle mega show nikdy nezapomenete. Lístky si můžete zakoupit v síti Ticketportal. Odkaz najdete dole pod videem. U dalšího videa, u dalšího koncertu. Čau! Yeah! Máme všichni ruce nad hlavou. Vyhráli jsme souboj s úplně.